Ako vyzeral tvoj deň, keď si podpísal zmluvu s Coloredom? Ako si sa dozvedel? Bolo to rýchle rozhodnutie? To bolo hodne rýchle rozhodnutie. No takhle. Samozrejme som vedel, že sa blížil začátek vlastne trhu s voľnýma hráčima, tak som už sa tak dopředu rozhodoval, ktorý týmy by pripadali v úvahu, ktorý ne. A postupem času jsme s mojí rodinou dali Colorado zhruba na první místo a zároveň jsem věděl, že i nějaký zájem tam byl, ale samozřejmě pokud ještě není otevřený trh s volnýma hráčema, tak ty týmy nesmí s těma hráčema jen, takže jsem nevěděl konkrétní podmínky, co se týče financí a dílky kontraktu, ale věděl jsem, že ten zájem byl. Takže prakticky se mě agent zeptal, jestli bych mu řekl třeba 5 týmů, do kterých bych chtěl jít, což vygenerovalo v to, že Colorado jsem dal zhruba na první místo, protože se mi tady vždycky líbilo, když jsme tady hráli. Takže jsem byl zrovna u táty, který slavil nějaký, nebyly to narozeniny, ale nějaký výročí u něj doma. Ještě tam bylo pár lidí a já jsem byl na telefonu pořád, protože ten text se zrovna odevřel, u nás to bylo asi v 6 hodin večer. No, v podstatě Colorado nevolal jako první tým. A byl to jiný tým, ale řekl jsem agentovi teda asi 20 minut po té 6. hodině, to znamená 20 minut po otevření toho trhu s volnýma hráčima, že jak to vypadá s tím Coloradem, no, on říkal, tak tam zkusíme zavolat, jestli ještě mají zájem nebo nemají. Oni v podstatě se zeptali, co si představujeme za podmínky, tak jsme samozřejmě řekli něco a oni to malinko upravili. V podstatě nejdůležitější byla pro mě smlouva na 4 roky a finanční podmínky taky byly nejlepší, takže to rozhodnutí bylo během jednoho telefonátu, to znamená během 30 vteřin. Co se ti konkrétně na tomto štátě, ale i na klube páčilo? Páči. Tak na státě a na městě to je krásný, příroda je nádherná. A není to žádný malý město, je to prostě takový jedno z těch větších v Americe. Ty hory okolo. Zase možná, co je špatně, tady ta nadmořská výška, opravdu se tady špatně dechá, což je trošku problém, když hrajeme domácí zápasy. Na druhou stranu to pomáhá, když hrajeme zápasy venku, protože jak člověk trénuje tady, tak je potom fyzicky na tom asi líp, než kdyby trénoval někde v nějaký normální nadmořské výšce. Co se mi líbí na týmu, spousta mladých kluků, bojovníků určitě. A myslím si, že ten proces toho vývoje, toho klubu je tady už vidět teďka. Ty mladí kluci, že během několika let budou na špičkové úrovni, když získají nějaké zkušenosti, které jsou hodně důležité. A když se podíváme na poslední roky vítěze Stanley Cupu, když nebudeme počítat Detroit, tak to byl vždycky takový tým spíš mladých hráčů, takže já si myslím, že to budoucnost toho klubu během několika let je ohromná tady. Čím ty můžeš přispět k tomuto týmu? Tak od začátku mi říkali, že mě podepsali jako bránícího obránce, takže určitě se budu snažit být co nejlepší na oslabení, bránit. Teďka začátek sezóny jsem neměl úplně podle mých představ, ale posledních několik zápasů, druhá půlka, teď, co jsme odehráli ty sezóny, tak byla myslím v pořádku a už na stůlu vidím nejlepší line-up, takže od toho tady jsem určitě, abych se staral o to, aby jsme nedostávali góly a zároveň si myslím, že i tou zkušeností, tím, jak jsou tady ty mladí kluci, i v obraně třeba začínal jsem v obraný dvojici a myslím si, že
i ostatní ode mě můžou získat zkušenosti. Jak by si zhodnotil prvé 3 měsíce základné části? Perfektní začátek. Vyhráli jsme 6 zápasů na roadu. Potom takový útlum, který asi přišel, protože jsme se dostali několik zápasů trošku do únavy s tím systémem, který jsme hráli. A potom, jak člověk tým prohraje několik zápasů, tak je to o tom i o psychice, že jo, nedaří se, nikdo to nechce zkazit, tím pádem nikdo nic neudělá navíc, takže to bylo těžký takový průběh toho začátku a teďka zase nevím, posledních 15 zápasů v pořádku. Myslím si, že teďka jsme zase naladěni na tu vlnu, na který bychom měli pokračovat. V čem byste se mali zlepšit jako tým? Zlepšit jako tým? Dobrá otázka. Teďka, když se dařilo, tak je těžký na tohle odpovědět. Určitě se musíme pořád soustředit na to, aby jsme byli dobrý, co se týče oslabení, zároveň přesilové, který nám oslabení teda v posledních těch 15 zápasech zase docela vycházelo. V přesilovkách si myslím, že statisticky jsme na tom taky docela dobře, ale by to ještě mohlo být lepší. A prostě, určitě, co se zase týče toho, že máme ty mladý hráči, že není tolik zkušeností, určitě být stabilnější v těch výkonech a vědět, nebo naučit se udržet se třeba vedení a panikaři. A ako vidíš vaše šance na postup do playoff? A kdybyste se mě zeptali před 20 zápasama, tak by to byla asi těžká odpověď. Momentálně myslím, že máme ztrátu 1 nebo 2 body na playoff a když se budeme pokračovat, tak jak jsme teďka hráli, tak si myslím, že ty šance jsou veliký určitě. Somebody with same size. I never fight somebody on the same team. because we got a great teammates, but probably O'Brien. Oh yeah. And Shane. Yeah, this is a really good team. Like teammates. Great guys and yeah. So if you go out, who do you want to go out? Who do you go out with for a good time? The team, the whole team. Yeah. Take everybody, all right? Take everybody.